Já prostě jsem zastáncem, že se počítají body. No. Jako fotbal nehráli špatně, byl to celkově dobrý fotbal, protože jsme se bavili. A dostanete bůra. No. To je prostě... já tam viděl, že ty kluci chtěli ukázat, že umějí fotbal, ale na druhou stranu ta naivita v tom bránění a v tom pojetí v té obrané hře byla šílená. Jo. To, jako, to nebylo na pět, to bylo ještě navíc gólu. Ale Sparta mohla taky dostat ještě 2-3 góly, ale trefili to ty kluci hezky z Pardubic, ale já jako, kdybych byl prezidentem klubu, tak prostě tam jdu se rvát třeba v obot na tu Spartu nebo všude. Že? A ne tam předvádět, jako v chvíli, když hrajou o záchranu, tak musím rvát, se snažit urvat každý bod. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.